Situace číslo dvě, souboj Zahustel versus Souček při rohovém kopu. A tam nabídnu ještě takovou jako svoji verzi, že nejdřív, jestli náhodou nefauloval Souček Zahustela, Ondřej Zahustel se dostal kvůli tomu faulu do takové jako nevýhodné pozice a pak fauloval následně Součka. No, tak to je u toho, tak jak jsme, můžeme udělat zase anketu, ale já myslím, že to vidí všichni. Nejdřív Souček zatáhne Zahustela a pak je to naopak. Takže tady samozřejmě podle videa je faul slavistického hráče a kope se normálně od branky. To penalta prostě není. Říkám to já za sebe, ale tady to můžeme vidět. Teď Souček tahá Zahustela a Zahustel ho. Je to tak? Samozřejmě, já s tím souhlasím. Některé věci si myslím, že jsou tak jasné. Říct, že tohle jasná penalta je pro mě, ten si ho odhodím, tak ten ho pak přidrží. To je automaticky, to jestli vyplývá z té hry. Že? Ale musíme to řešit, protože se o tom diskutuje a samozřejmě polovina národa vidí jasnou penaltu, druhá polovina národa vidí jasný útočný faul nejdřív. Tak Radku, jak tohle to je, když tam je tohleto vzájemné držení při rohovém kopu, při standardních situacích, jak by si ty tohle posoudil? Tak já souhlasím tady s klukama. Je to vzájemné držení, nejedná se o pokutovej kop. Kdyby držel jenom jeden toho druhého, tak je to buď přímý volný kop, anebo pokutovej kop. Drželi se oba, nechal bych to hrát. Pokutovej kop bych nenařídil, protože když se podíváte do pokutového území, tak věřím, že tam vzájemné držení najdeme ještě dvakrát.